Všichni, já vás vítám u dalšího videa Vlogtober. Myslím, že tohle už bude jedno z posledních. Dneska je to takové speciální video. Já jsem se domluvila s Alicí z blogu Mámou stylově, že natočíme jakoby takové video spolu, ale přemýšleli jsme, jak to udělat na dálku. Takže vlastně dnešní video je v kolaboraci s Alicí a spolu taky uspořádáme pro vás skvělou giveaway, takže můžete vyhrát hrozně hezké, řekla bych spíše luxusní kosmetické produkty, ale o tom až více. Takže se určitě podívejte na celé video. No a my jsme se vlastně domluvili, že každá si jakoby vyměníme naše produkty, které patří mezi oblíbence, které rádi třeba používáme nebo s nimi máme dobrou zkušenost, s tím, že vlastně každá z nás dá recenzi na tyto jednotlivé produkty. Takže já mám od Alice tři věci a to jsou tady tyhle. Takže první věc je tady ta miniaturka Batiste Dry Shampoo. Tady tento vlastně šampon já jsem používala už dřív. Myslím si, že jsou super prostě na cestování, ale takový vlastně tip, který vám můžu dát, je třeba teďkom, vlastně jsem si trošku potočila vlasy a třeba hrozně ráda ten šampon potom přidávám jako takhle do vlasů na texturu. On je hrozně cenově dostupný, je to podle mě jeden jakoby z nejlepších suchých šamponů. Takže je to vlastně produkt, se kterým mám zkušenost a je to vlastně něco, co Alice by doporučila taky. Takže to je ta první věc. Druhá věc je tady tento Revlon, je to jakoby metalický, je to metalická barva Narty, nevím, jestli to mám nazvat dertěnkou. A já se myslím, nevím, jestli ve stejném odstínu, ale myslím, že to jsem taky zkoušela dřív. Já si myslím, že u těch blogerů je hrozně těžké najít něco, co neskoušeli dřív. A říkala jsem si zrovna, když tady sedím, teď jsem si udělala jen takový lehký make-up na den. Se omlouvám, ale ještě mám zapnuté světlo, Límek teďkom dospává dopoledne a já jsem si dala vanu. Tak jsem říkala, že vlastně to můžeme jakoby zkusit a dát všechny ty produkty použít zrovna teďkom v tom videu, takže já si ty namaluju, budu vás muset asi na chviličku vypnout a potom vám ukážu, jak to vypadá. A můžeme si říct teda, jaké to je. No, tak je hotová, já myslím, že je to moc pěkný, takže takhle to nějak vypadá. A nemůžu se tady dočíst, co je to za odstín. Zkusím se podívat, jmenuje se to Revlon Ultra HD Matte Lip Color. Je to takové zvláštní, že vlastně je to forma lesku, ale je to by jakoby tekutá rtěnka, která je matná, ale zároveň metalická. Ale myslím si, že jsem očekávala spíš, že to bude jakoby něco na noc, nebo na večer, když jdete třeba na večeři, na party, nebo prostě na nějakou takovou večerní událost nebo akci. Ale myslím si, že v pohodě může být na den. Má takovou zvláštní jakoby i dokonce chuť. Nedokážu to přesně popsat, ale líbí se mi to. Určitě to budu používat. Určitě to budu používat dál. Nevím, jestli znáte, možná mi dejte vědět do komentářů. Takže to je produkt, který doporučuje a já testuju s Alicí, s Mámou stylově. Tak a poslední produkt je něco, co jsem viděla vlastně u Alice ve videu několikrát. A je to vlastně můj produkt, ale já jsem ho ještě nepoužila. Ale vzhledem k tomu, že opravdu je to její momentální favorit, tak jsme se domluvili, že ho vlastně jakoby vyzkouším v rámci tohoto videa. A je to tady ta paletka od Charlotte Tilbury. Je to úplně piece of art, jak by se řeklo v angličtině. Jsou tam překrásné barvy, jsou tam shimmers, takové jakoby lesklejší, jsou tam barvy na den, teď se mi to zavřelo, jsou tam barvy na den, na noc. Je to vlastně rozdělené, že Love Eyes, Power Eyes, Happy Eyes a Confident Eyes. Já si myslím, že tady s touhle paletkou jako na den, na večer, je to paráda. Takže já si asi použiju, takhle to vypadá, asi ten základní tón z Love Eyes a přidám něco z těch Power Eyes. Nebudu vám lhát, já jsem docela unavená, ale nechci to moc jako, že mi přijde, že to říkám v každém vlogu, ale já jsem měla takovou noc, že prostě přesto, že dítě relativně spalo, tak já už prostě od 2 hodin
absolutně nic. A on se potom teda rozhodl Liam, že vstane asi 3:50 a už prostě pak nechtěl spát. No a já jsem se teďkom snažila s ním, ale prostě občas mi to nejde, jako hlavně když mám třeba adrenalin, když mě něco čeká, nebo vím třeba, že mám točit tady to video, nebo cokoliv to je, tak nemůžu prostě s ním takhle dopoledne třeba usnout. Takže tady vlastně sedím, točím, dala jsem si vanu s tím, že mě to vzpruží, dneska už jsem měla dvě kávy. Takže já vyzkouším tady tu paletku. Já si myslím, že bude úžasná, protože já miluju produkty Charlotte Tilbury, mám od nich spoustu věcí. Je to firma, s kterou vlastně spolupracuju jako influencer, často mi posílají její nové launches, ale ještě jsem tohle nevyzkoušela, takže uvidíme. No a když vlastně jsme u té Charlotte Tilbury, tak zmíním, že vlastně brzo budu pořádat právě soutěž giveaway o její adventní kalendář v hodnotě 150 liber, takže určitě, pokud ještě nejste přihlášení k odběru, tak se určitě přihlašte, protože na to bude velké upozornění určitě v některých z nadcházejících videí. Takže, jdeme dodělat ty oči a budou to takové na den, tak a vyzkouším to teda poprvé. Jsem si řekla, že půjdu líp na světlo, aby vůbec šlo něco vidět. Tak já jsem použila opravdu na den takový základní podklad a trošku na rozjasnění těch očí, aby trošku odstoupila ta únava. Většinou používám jakoby takové světlejší tóny, aby to působilo opravdu přirozeně na den. Některé dny si oči vůbec nemaluju, ale v rámci toho zkoušení a testování jsem si říkala, že dneska jo. Tak hrozně hezky se s tím pracuje a i to ostatní barvy vypadají skvěle pigmentovaně, jak říkám, je to úžasná paletka, vlastně určitě jste to viděli i na Instagramu, prodává se velmi dobře, no a ona vlastně, ta Charlotte, má ty věci super, takže za mě určitě tady tento produkt na jedničku a v tomto souhlasím každopádně s Alicí. A nezapomeňte se teda podívat až do konce na to giveaway, všechny informace ohledně giveaway, jak to bude fungovat a jak můžete vyhrát, budou taky dole, bude napsáno description box. A co budeme dělat dneska? Takže vlastně dneska je pátek a my jsme měli původně s Liamkem a s kamarádkou a s její dcerou tady na takový Halloween fair, já bych tomu řekla prostě jako něco jako pouť, ale prostě halloweenské téma. Ale oni se nakonec na poslední chvilku rozhodli dělat něco jiného, takže to padlo. Nějak mi to ani nevadí, vzhledem k tomu, že jsem unavená. Pak budu muset skočit do obchodu. Dneska je tam tak ponuro, takže hřiště asi nehrozí, všechno bude mokré. Takže dneska asi venku jako takový moc čas trávit nebudeme. Každopádně musím do obchodu. Teď jsem měla takový ten me time, že jsem si fakt dala tu vanu, nalíčila jsem se, nachystala, měla jsem dvě kávičky a udělala prostě nějaké věci na blog a tak dále. A večer jdu po strašně dlouhé době s kamarádkou Caroline do kina. Chtěli jsme původně do kina, které se jmenuje Electric, který je součástí Soho Houseu, kde já mám vlastně členství, ale pokud třeba jste v Londýně nebo se vám někdy poštěstí, tak do toho Electricu jako do kina můžete jít, i pokud nejste členem Soho Houseu. Já to jenom chci říct, protože to kino je nádherné, je maličké, prostě ty sály jsou maličkaté, nebo jestli je tam dokonce jenom jeden ten sál, myslím, že jenom jeden. A je to prostě, jako byste byli u někoho v obýváku, je to fakt strašně intimní, je to úplně jakoby jiná zkušenost z kina, než kterou prostě znáte z těch takových těch multiplexů a tady těch velkých kin. Protože prostě tam jsou jakoby vždycky dvě křesla, které jsou mega pohodlné. Každý vlastně člověk dostane taky kašmírovou jakoby přikrývku, kterou si můžete přikrýt. A mezi těma křeslama jsou takové kulaté stolečky, na tom lampička. Vypadá to prostě jakoby něco, co třeba bylo dřív, co se týče kina a tady prostě tady těch kulturních akcí. Můžete si tam dát víno a ne v žádném kelímku, ale prostě v krásné skleničce. Je to teda dražší třeba to kino? Já už si teda přesně nepamatuju, protože pro ty členy je to trošku míň, dejme tomu do 20, kolem 20 liber. Ale je to úplně jiný zážitek, takže když vlastně chodíte do kina jednou za čas, tak si říkám, proč ne. Jenomže tam vlastně ten film, na který chceme jít, to je to A Star Was Born, no, Star is Born, no, ten nový film z Lady Gaga, tak myslím, že poslední screening byl včera.
Takže jsme se rozhodli jít do Rich Mixu, což je v Shoreditch, a předtím možná, když to stihneme, záleží, kdy přijde můj manžel domů, půjdeme asi třeba na drink do Shoreditch Houseu, prostě něco v okolí, něco kolem. Ale těším se, no. Slyšela jsem takový smíšené recenze, nevím, jestli už jste byli, jestli jo, tak mi určitě dejte vědět, co říkáte na film. No ale většina lidí říkala, že to bylo dojemný, a takže uvidíme, no. Jsem zvědavá jakoby na Lady Gaga jako herečku, samozřejmě už měla nějaké výstupy, ale nebyl to celovečerní film, kde by měla jednu z opravdu hlavních rolích, takže jsem na to zvědavá, no, na ty výkony a vůbec na ten film a na to zpracování, jak konkrétně tady tento film bude vlastně zpracovaný. Takže to je dnešní plán, těším se, musím to vydržet prostě, i když už nebudu mít šanci spát, mě to vždycky chytne právě v tu nejhorší dobu, kdy už prostě jako lihnuji, absolutně se nechce, že jo, takže musím prostě spoléhat na ten adrenalin, že mě celý den pěkně povede, až prostě než se zalehnu večer, no, a doufat to, že Lin se nezbudí opět 3:50. A když už tady tak sedím, tak tady obdivuji svoji novou kytku, která mi včera přišla v rámci nového parfému od Guerlainu, takže vlastně to zasílali influencerům a je úplně nádherná, počkejte, já vám to ukážu. Tak, takhle nějak vypadá ta kytka ze včera. Hrozně, hrozně krásná. Takže si tady užívám ten výhled na ní. Límek ještě pořád spinká, já jsem se oblekla do tohoto trička, si potřebovala vyžehlit. To vám vzala někde zhromady. Jenom takhle takový jakoby outfit na lítačku do obchodu a tak. A teď musím ještě vyřídit pár e-mailů a hlavně musím mluvit nebo poslat e-mail naší právničce, která vyřizuje vlastně prodej našeho bytu. Pořád se to hrozně vleče všechno vůbec, ale snad už půjdeme do finále, pokud to všechno dobře dopadne. Takže musím vyřídit to a hlavně si chci užít té chvilky, že Liam ještě pořád spí, no. Strašně mě mrzí, že nemůžu i já, no. Co vám budu povídat, ale prostě to je takový ten problém těch mamin, že vlastně my žijeme jakoby ten biorytmus těch dětí a vlastně když jdou o ní spát, tak je to takové jako lousknout a vyběžte taky, když to třeba se vám to chce úplně jinak, jo. A bohužel to není tak, že je tady někdo třetí a že mu řeknu, hele, nemohla bych si jít na hoďku léno. Ale prostě to potom člověk musí vydržet, když pokud mu to najde v tu samou dobu, musím to vydržet, no. Já jsem to dneska, myslím, dával na Instastory, že já jako dítě jsem nespávala 3 roky. Jo, moje máma mi to vždycky říkala celou pubertu, co jsem vyrůstala prostě, že mi to jedno moje dítě vrátí. Že jsem jako fakt. A já si třeba vzpomínám potom jako i později jako dítě jsem nespávala nějak extrémně, já jsem se dost bála. A já si třeba pamatuju i v první třídě, jo, jako já jsem se třeba tak strašně bála, že já jsem si prostě rozsvítila světlo třeba ve 2 ráno, oblekla jsem se, že už jdu do školy, jenom za boha jsem nechtěla spát, aby se mi nezdály noční můry a tak. Takže pravděpodobně je to genetika, no. A můžu vám říct, že to sranda není, jo. Musíme to všechny vydržet, jako Liam, co se týče jako usínání a tak, nemáme problém vůbec, prostě on si fakt řekne. A i přes den, jako prostě tady to spaní, vůbec to není problém, ale to brzké vstávání. Až jsme zkoušeli všechno prostě, měli jsme rutinu, dávali jsme ho později spát, teď zkouším přírodní kapky nějaké na spaní, ale nic moc, no, prostě budí se brzo. Takže musím to s ním vydržet, tak když ho tam nechám, nebo si lehnu za ním s tím, že třeba zaspí, třeba kdyby se zbudil ve 4, že třeba to potom dospí, do 6 vůbec nehrozí. Takže to jako, zkoušeli jsme všechno, no, a přesně moje máma mi říkala, že taky na mě zkoušela všechno a prostě nezabíralo nic. Takže, nevím, no, musím to vydržet a říct si prostě, že snad je to opět jenom fáze, i kdyby to mělo trvat, dejme tomu další rok, tak si říkám, že už to nějak vydržím. Takže jdu na ty e-maily, využiju toho, že spí a pak vyrážíme, nebo najíme se a vyrážíme do obchodu. A snad vás vezmu aspoň na kousek dneska do toho kina s mojí kamarádkou Caroline, takže zatím. Tak a toto jsou produkty, které budete moct vyhrát naší giveaway, takže některé vlastně do této giveaway daruji já a to jsou právě tady tyto 3 produkty. Takže je to tady ten
tady tento produkt od Vichy. Potom tady máme tento odličovač Dacleon a tady tu paletku od Pixi. A Alice do této giveaway darovala takovou kazetku od Clarance a Bio Oil, který znám sama a je opravdu je to výborný produkt. No a co musíte udělat? Všechny informace budou napsané dolů pod videem, ale musíte být přihlášení k odběru jak u Alice na jím kanále, který taky najdete pod videem, nebo můžete zadat mámou stylově, určitě vám to vyjede, ale samozřejmě dám link pod video. Takže musíte odbírat oba dva naše kanály, jak můj, tak její, dát like vlastně mému videu a jejímu videu, který vlastně, na kterém jsme spolupracovali. Takže ona bude testovat oblíbence moje a já budu testovat oblíbence její. Musíte nechat pod tímto videem koment, hotovo a váš kontaktní e-mail, aby jsme v případě výhry vás mohli kontaktovat. No a výherce vylosujeme za týden, bude teda jeden a dáme vám vědět e-mailem. Takže to je všechno. Přeju vám hodně štěstí. Snad se vám video bude líbit. Je to taková první spolupráce vlastně, co se týče videa, kterou dělám. Takže je to pro mě úplná novinka. A přeju teda všem hodně štěstí. A snad uděláme některé z vás tady těma to věcma radost. Tak, už jsme venku. Já jsem se rozhodla se projít, takže žádný autobus ani metro. No to není daleko, ten obchod, ale i tak. Jdeme tomu 20 minut kůze. Je takové počasí, už takové podzimní. Klidně jsem pod tím mohla mít třeba i tenší svetr. A Liamkovi asi začnu dávat teplejší bundu, jestli bude takhle, no. Ale doteď bylo opravdu nádherně. Dneska je to takové, že dopoledne fakt pršelo. A teď už jako takhle vždycky zaleze sluníčko, je trošku, koukám, že jsou mraky, no. Už si připadám jako pravá Angličanka, že mám tady mluvím o počasí. No jenom jsem vám chtěla říct, že možná jsme si měli teplejc obléct. Tak, jsme skoro tam. Jdeme nakoupit jenom pár věcí potřebných, protože většinou větší nákup buď objednávám online, nebo to děláme o víkendu vždycky. Tak, já čekám teďkom na vlak a vlaky domů, co se týče manžela z práce, měly zpoždění, ono to tak často bývá, takže jdu asi o půl hodiny později, protože já musím vždycky počkat, než on se vrátí z práce kvůli hlídání. No a teď pádím teda do Šoredič, kde se setkám s Caroline, zala se mi nějaké dárečky, nějakou kosmetiku, jenom pár drobností, asi tři věci a jdeme teda na to, dáme si užít kino, třeba stíhneme i jedno víno.